Čaujíčko, jmenuji Rajvin a vítám se u mé nové Let's Play série a nyní si dáme Need for Speed Rivals. Bude to pobíjet do společně se Skyrimem. Netuším vůbec, kolik udělám z tohoto videí, nemám v plánu moc ani popravdě jich dělat hodně, třeba projet celou hrou, mám pak takových 7-8 jenom sehrát si nějaké závody, ukázat si nějaké tunění auta a tak dále. Nevím, mohu to možná dokončím. Nevím, já prostě ale moc na ty hry z automa nejsem, ale rád bych to ukázal, že prostě taková hra vypadá to jako dobře. A tam vlastně dvě možnosti, buď budete za policajta nebo tohle, nebo za normálního závodníka. Ty možnosti můžete si samozřejmě tohle. Ty možnosti si můžete vlastně přeházovat přímo ve hře. Jako ne přímo v nějakém závodu, když jste naraz skočili za policajním autem, to byste třeba vypořili a pak byste všem skočili. No, to normální auta to teda ne, ale. No, že to si taky ukážeme. Vlastně na začátku začínáte s tímto Porschákem. A není to můj tip, ale a vidíte tady na konci Switch to Cop Career. There are only two types of people driving this fast. Cops and criminals. People accuse us of using excessive force because we put people in the wall every now and then. But we aren't looking for a fair fight. We have to win every single time we turn our lights on, or the public loses faith that we can defend them. The bottom line is that fear commands respect. And if you endanger the ungrateful masses we protect, we will come at you with everything we've got. It starts here. Ready to roll. It starts now. It starts here. Asi kapitola první, jo, a tady máte ty části, tak dáme třeba tuhle. Stej vám na 5000 jakých SP. Použít repair, jo, prostě opravu. A bronze něčem. Třeba tady. Zapomínám, že tohle. Takže když máte escape, jo, jste třeba do menu, tak prostě vás to nezastaví, no. Neudělá to stopku. Moc.
No, to je zjistěnější, no to šupalo fakty, všechno. Musíme najít nějakého grázla. Jdeme do bombu. Tady. Když ta linka se radím, tak to prostě jako nevíš. A tady to nejsi vidět. Blbe. O zákušné. Tady to není jenom prostě o závodech. Ale tady je to trochu takový Destruction Derby. Nadadil jsem mu dobře, co je to, ale... Bylo to evidentně očivně zpomalila do celý zenát. Ale už to můžeme vidět, že procent. Sík, pojďme. Prásk dopadala. A ještě raz. Prásk. A nás hodidla. Kurva jedna. Ty vadí, už tady nemá žádný život, tak co tam dotne? Motor se mu kouří. Trp. Ještě ne. Tak to rozjedeme a narovnám to přímo do prdele. A prásk. Tady to není další auto, ale na to už kašlu. A tady splním ty dva další. Oj, oj, oj. Tak
další čas úkolu. Tady je repair, oprava, takže tam se zajedeme. Opravenost, vlastně na tachometru vydal jsem tři devítky, vlastně kolik to vydrží, jo. Není to jak minulý Need for Speed, takže naše auto bylo nesmrtelné, ale auto pojistě to bylo to smrtelné. Tady to tak nechci. Nikdy schválně, že jsem to auto rozsračil, mám to fakt jako úplně na nulu. Vidět, co se stane. Taky to zase možná to auto víc než tohle. Víc než ostatní auto, každopádně, ale aj tak. Závodě, že tady není čítek auta. Target time 57. Za to nevím jak, možná dobře. Asi dobře. Ne, výborně, to bude snad. Ještě 9, 14 pointů, koleba. A mapa vypadá jako, že fakt dobře, to prostředí, v kterém se jezdí. A jaké plážičky. To je kripl. Bylo těsné. Šmrýk se řeknu. Vteří na 4 dní. Thank you.
A nevadí, to splněno. Tady všechno můžeme tady ten útok hodovit. Má pěkné útoky, krása. Autíčko, jo, můžu mít. Time to cast the net. Show them who owns the roads. Start the fight from within.
time to cast the net. No, ale nechci je zapsovat. Start the fight from within. Time to cast the net. Start the fight from within. Show them the world. Time to cast the net. Tam se třeba tohle, ale dáme si štuk kariér. Tak. Tady žebraný úkol máme, takže chtěl jednu věc. Mapu. Jo, tady interceptor. Jo, jinak, když se tady toto, mě to normálně. Už to stále řve ta hudba. Takhle. No ještě když jste takto v autě, v tomto jako normální místě jako policajt, tak když kolem vás projíždí nějaké auto, tak můžete dát to page up a vlastně dáte si souboj s ním. Když se vám pak začne načítat to escaping, to útěk, když vás nevidí a jsou od vás daleko. No a můžeme jít, když... Mm-hmm.
to je si dole, jestli tam nějaký přístup. Tady z vrchu asi očividně nic. Utéct fízům. Jasnější příklad už to být nemohl. No prle. Vyžívám je EMPčky. Není dobrý, není dobrý. Čám. Auto je jako solidně rozklapané. Výborně. A až tady je opravka. A něco mám udělat s nitrousem. Deplete, deplete, co je deplete k mně? Potřebovat. Jo, vypotřebovat. Až tam to péčko je navíc. A na to by nám dala, to je dobře no. Teď kam? Asi domů. Tady pojedem domů. To EMP, já vám za to, že to je prostě nic, jak bylo v tom rychlá zbysile 2, jim tam trpl do auta a úplně mu tím zrušil tohle. Ne, tady projíždíme bílkou někoho a úplně mu tím zrušil a je to někdo v autě. Jeden to? Ty vole, tak jo. To si nemohl nechat odpustit, to si nemohl odpustit. Skočíme domů. Doč? SRTčko. Time to face the law. First or nothing. I need to find the edge. Thank you.
Tak bude nové autíčko. No, ale nevím vůbec. Tady vidíte další auto, další. No tohle se těším, Lamborghini. Ford GTčko taky. A na tohle, Lamborghini Veneno se těším nejvíc ze všech. No a na to jsem chtěl říct. Tady to asi ty auta nějak tohle nevylepšujete. Teda jsme zatím, nevím jak by to se dalo vylepšovat. Nevím jestli si prostě dostanete už jakože vylepšené. A tím to zhasalo. Každopádně to bylo z dnešního dílu vše, k zasedování a příště si opět dáme. Asi mě napadla jedna věc. Vždycky toto úvodní video necháme tak a asi od dalšího videa vždycky sudý díl by byl za auta, jakože normálně za auta a za fízly. A uvidí se. Takže kombinovat to jeden za druhý, tak to ne, já rád bych jo. Takže to by, asi tak to udělám. Takže děkuji za sledování a na viděnou u příštího dílu.